Já bych chtěla za dětský folklorní soubor Diavánek poděkovat AdForce Grantu za poskytnutí příspěvku. Díky AdForce Grantu jsme mohli nechat ušít pánské lajble pro cymbálovou muziku Diavan. Pánský lajbl je součást kroje, je to zimní vrchní díl, něco jako pánské sako. Nosí se právě, když je chladný počasí, zima. A protože cymbálová muzika Diavan hrává pravidelně adventní koncerty v kostelích, tak potřebovali něco na zahrádě, aby jim bylo teplo. O dotaci jsme žádali už dříve před lety, ale bohužel tenkrát to nevyšlo, takže loni se nám to podařilo. Příspěvek jsme použili právě na ty kroje, jak jsem říkala, protože největší část našich financí potřebujeme na krojové vybavení, na šití krojů, tím, že máme těch dětí tolik. Združujeme zhruba 70 dětí ve věku od 4 do 21 let. Máme 4 muziky, cymbálová muzika Diavan, hudecká muzika Vinohrad, pak máme malou cymbálovou muziku a nově cymbálovou muziku Tája, pak máme 4 taneční skupinky. Protože Znojmo nemá své vlastní tradiční folklorní kořeny, moravské, tak máme tu možnost a rádi využíváme, že můžeme používat nebo zpracovávat písně a tance z regionu, který se nám líbí folklorních, ať to jsou ty hodně známé, jako Slovácko, Slovensko, a nebo i z těch méně známých. Ještě jednou bych chtěla poděkovat AdForce Grantu a hlavně zaměstnancům, kteří podpořili náš projekt. A snad se uvidíme někdy příště při našem vystoupení, na který bych vás tímto ráda pozvala.